Tak ahoj, zdravý Joker u tutoriálu, jak na Daisy zvýšit FPS, jelikož se mnozí z vás furt ptají, jak mají zvýšit FPS, jak to mají udělat, a jelikož samotný config prostě občas nestačí, protože lidi nevědí jak na to, jak ho mají upravit a vlastně i kam ho dát, takže jsem se rozhodl, že udělám tohle video. Takže první krok, co budete dělat, je, že si otevřete Steam, najdete si v knihovně takhle Daisyčko, klikněte na něj pravým a dejte Properties, neboli vlastnosti. Otevře se vám tahle tabulka a co chcete, tak v záložce obecné nebo general dáte set launch options. Tady můžete nastavovat různý příkazy, ale necháme tam pouze tady ty no splash a no pause. Co to znamená? No splash vlastně dá pryč to základní Bohemia Interactive logo, který tam na začátku běží, takže se vám hra načte rychleji. A no pause znamená to, že když vlastně vy jste ve hře, hru alt tabnete a chcete jít zpátky, tak příkaz no pause dělá to, že vlastně ta hra běží jako v pozadí a ten přechod zpátky do hry po alt tabnutí je plynulejší a rychlejší. Takže tyhle ty dva příkazy tam dáme. Existuje spousta jiných příkazů, který vám tam jakoby ručně nastaví počet ramek, počet jader v procesoru, velikost virtuální paměti a takovéhle věci. Jenomže koukal jsem prostě na internet, projížděl jsem fóra, reddity a tak nějak se tam všichni shodli na tom, že ty příkazy už dávno nefungujou. Sám jsem to zkoušel a zdá se, že je tomu opravdu tak, protože jsem příkazy vymazal. Nic se vůbec nestalo, žádný FPS drop nebo FPS boost se nenastal, takže ty příkazy prostě evidentně opravdu nefungují, takže není potřeba je používat. Takže necháme tam jen tyhle dva příkazy, no splash, no pause, mezi tím nezapomeňte na mezeru, jak tam bude fungovat. Klikneme na OK a zavřeme. To je úplně všechno. Další krok, co bude, tak chcete jít do dokumentů, do složky Daisy, takhle dokumenty, složka Daisy a máte tady Daisy soubor CFG. Pokud jste ho ještě nikdy neotvírali, tak stačí dát pravý, otevřít v programu a otevřete ho klasicky buď ve WordPadu nebo v poznámkovém bloku. Pak ho otevřete samozřejmě a vybavne na vás zhruba takovejhle soubor. Co chcete tady v tom souboru udělat je jediný. Máte tady GPU Max Frames Ahead, tam potřebujete mít 1. Pak je tady GPU Detected Frames Ahead, to chcete tak 1. Oba nastavíte na 1 a uložíte soubor. Uložíte ho. Takže to je všechno. Teďka momentálně mám tady jakoby svůj uživatelský jméno, soubor Daisy Profile. Vy tam budete mít asi svoje jméno, Daisy Profile a zase to samé, otevřete si to v poznámkovém bloku nebo ve WordPadu, je to jedno. Sjedete až úplně dolů. A dole, co vás zajímá, je tady Scene Complexity, Shadow Z Distance, View Distance a Preferred Object View Distance a Terrain Grid. Takže u tady těch věcí jsem šteloval, dloubal jsem a jediné, co vám bude stačit, je skopírovat si tohle moje nastavení, těch 4 věcí, 5 věcí a prostě mít tam stejné hodnoty. Jsou to hodnoty, které vlastně vám všechno nastaví jakoby na co nejmenší zátěž komputeru, ale zároveň vám neuberou natolik, abyste byli nějak ve hře znevýhodnění, anebo aby ta grafika vypadala opravdu špatně. To znamená, že tohle je jakoby ideální nastavení. Takže Scene Complexity 500 000, Shadow Z Distance 50, View Distance 1300, Preferred Object View Distance 1300, Terrain Grid 25. To bychom takhle zhruba měli. Uděláte to samý, uložíte to. Tak, tohle bychom měli, co se týče konfigu. Teďka samotná hra. Většina vás si třeba myslí, že ve hře to má nastavený dobře, nebo že to nedělá rozdíly, ale není tomu tak pravda. Takže co chceme udělat je, že si pustíme Daisy. Tak. A jak vidíte, Bohemia Interactive logo není. Rovnou jsem pustil Daisy a už tam mám waiting a moment. Takže prostě Bohemia Interactive není, je vidět, že prostě příkaz funguje, že aspoň k něčemu. Počkáme, až se mi to načte, mám to trošku další, jelikož
Snažím se to nahrávat, tak to chvilku trvá díl. Tak, teďka co potřebujete je configure. První věc, co bych vám asi tak doporučil, najet si do gameplay a změnit hru do angličtiny. Už jenom kvůli tomu, že hra v angličtině, teda hra, když máte v češtině, tak vám občas nezobrazuje překlad některých popisků. Máte to jakoby šedivý a nemáte tam nápis. Takže bych doporučil dát tam angličtinu, stejně ta čeština nepřekládá víceméně vůbec nic. Takže English bych tam dal, to je první. Pak si dáme záložku video. Tady bych se podzastavil nad tím overall quality. Overall quality chceme mít custom, protože si to chceme ručně nastavit, takže dáme custom. Rendering resolution určitě nechcete hrát pod 100%. Vždycky rendering resolution musí být minimálně 100%. Ale zároveň bych nešel nad 100%, protože může to mít za následek to, že vám to sežere nějaký FPS. Samozřejmě nemusí to být u všech pravda, to znamená, že si vyzkoušejte, ale určitě chcete mít 100%. Nechcete jít pod. Můžete jít vejš, ale pod určitě jít nechcete. Hrozně vás to ve hře omezí, budete mít prostě, a dokonce vám to může způsobit i špatný FPS, jakoby dropy, takže i to. Brightness a gamma bych nechal na půlce, je to spíš prostě podle monitoru a podle toho, jak vám to vyhovuje, to si ponastavte sami, nemá to žádný vliv na FPS ani takovýhle věci. VSync, pokud máte enabled, určitě disabled. VSync vlastně dělá to, že synchronizuje refresh rate monitoru s grafikou, to znamená, že vám vlastně máte 60 Hz monitor, tak vám vlastně permanentně lokne FPS na 60. No, a to zrovna u DayZ teda opravdu nepotřebujete, aby vám něco lokovalo FPS, takže vy chcete odemknout, to znamená VSync, každopádně disable. Tak, přejdu se k user interface. User interface doporučím nesnižovat rozlišení než je rozlišení našeho monitoru, pak hra vypadá špatně, máte tam špatný poměr stran, takže určitě nastavte si dobrý poměr stran a vaše rozlišení. Size je jedno, jakou zvolíte, to taky s FPS nic nedělá, to už je podle vaší vlastní preference. Jde vlastně o to, jak budou ikony velký ve hře, ikony v inventáři a takové věci. Tak, pak se přesuneme na textury. Textura video memory určitě nechte auto, nenastavíte tam nic jiného, nechte automatiku. Texture detail, tady bych se pozastavil. Hraju na normál, protože normál a very high vlastně není znatelný extrémní rozdíl, přičemž very high vám trošku sežere FPS, normál je taková ta kvalita slušná, s nejlepším poměrem FPS, ale určitě bych nešel pod normál na low, very low, protože ty textury vypadají tak nějak pak hodně plasticky a nepřirozeně a občas opravdu si spletete cache opravdu s nějakým cápkem, takže určitě bych pod normál nešel, normál je fakt ideál, texture filtering bych opravdu vypnul, je to zbytečný, nedělá to nic moc a akorát to žere zbytečně výkon, takže to jsou textury, přesuneme se na kvalitu. Kvalita objektu, normál, stejný jako u tam toho, nešel bych pod normál, protože fakt ty textury vypadají potom plasticky. Můžete jít na very high, záleží už pak na vašem počítači, jestli chcete jít na very high, můžete, ale říkám, záleží na vašem počítači, jak se s tím vykoušet, musíte se zkusit. Terén mám na low, protože ten žere víceméně hodně FPS, není potřeba ho mít vyloženě na very high, ono když ho máte na low, tak je to víceméně, když to řeknu blbě, výhoda. Protože se vám v dálce vlastně nevykresluje tráva, ale hráč ano, to znamená, že pokud tam bude hráč ležet, vy ho uvidíte daleko líp, než když budete mít textury na very high, teda ten terén na very high. Clouds. Nebudu jakoby tady kecat z cesty, mraky jsou moc pěkný v jezdíčku, moc pěkný, ale bohužel žerou strašně moc FPSek. Takže za mě disabled, pokud máte dobrou grafickou kartu, můžete si tam samozřejmě mraky dát. Shadows, další žrout FPSek neskutečně mocnej, ale můžete samozřejmě vypnout. Very low bych nešel, protože ty textury pak, teda ty stíny jsou pak absolutně nepřirozený. Šel bych na low, protože vy chcete mít vlastně stíny, abyste viděli třeba stín hráče, co se schovává za budovou a vy ho nevidíte. Občas vám to může zachránit život, občas vám to dá výhodu, takže za mě nechám low, jo. Takže tolik ke kvalitě. Pak poslední záložka je render. Anti-aliasing je vlastně vyhlazování textur, je to vlastně vyhlazování okrajů textur. Žere to strašně moc FPSek, pokud máte dobrou grafiku, můžete si ho zapnout, musíte to vyzkoušet, jak vám to moc sežere FPSka. Za mě disabled, Alpha 2 coverage. Alpha 2 coverage, disabled, jednoznačně, žere to strašně moc FPSek. Edge smoothing, tady bych se taky pozastavil, je to vlastně vyhlazování hran. Tady bych zvolil buď FXX a low, což je za mě, jakoby vyhlazuje to tady nejhrubší hrany
ale zároveň to nežere moc FPSek, pak bych ještě možná zkusil normál, což je o trošku lepší a taky to nežere moc FPSek, ale určitě bych nevolil jinou možnost, opravdu pokud nemáte hodně silný počítač, tak bych nevolil nic jiného než normál nebo low. Disabled se mi zdá, že pokud si dáte disabled, tak ta hra nevypadá moc dobře potom. HDR quality určitě very low, ambient occlusion disabled, postprocess disabled určitě, bloom a rotation, bloom je úplně zbytečný ten vypnout, absolutně, a rotation blur vlastně dělá to, že když vy se otočíte, tak vám to jakoby mázne obraz, jo? Že vám to hodí jakoby pocit reality, že to mázne ten obraz, no jenže bohužel žere to FPS a může vás to zastát život, takže za mě pryč s tím. No. To by bylo tak nějak všechno, uvidíte jak vám to pošlape, je to totiž prostě Daisy prostě na každé mašině běží trošku jinak. To znamená, vyzkoušejte to, když vám to půjde OK, když vám to nepůjde, tak prosím vás hnedka nehejtěte, protože na každé mašině to prostě trošku jede trošku jinak, jo. Každopádně ten config jsem vám ukázal jsem vám jak to máte nastavit, zhruba na tom nejlepší nastavení, vám to jelo cca co nejlíp. Takže tolik k tomu Daisy FPS fixu. Víc toho prostě není, víc není potřeba vědět ani tak. Ještě možná jednu věc bych se pozastavil nad těma, kdo hrajete na notebooku, možná i nad těma, co hrajete na počítači. Je tady ještě jedna věc, kterou můžete udělat. A to je jít do ovládacích panelů a najít si možnosti napájení. A tady většinou budete mít rovnováhu doporučeno. Zkuste si na to Daisy zapnout vysoký výkon, pomůže vám to. U notebooku vám to pomůže na 100%. U počítače by vám to možná mohlo pomoct taky trošku, ale určitě hoďte si tam vysoký výkon na to Daisy. Jo, může se vám to zdát jako kravina, ale není, přidávám to nějaký to FPSčko, není to žádný znatelný FPS, ale aspoň něco. Takže víc už prostě asi nevydoluju takhle, takže to bude asi tak všechno, takže pokud se vám to líbilo, pokud vám to pomohlo, dejte mi určitě like, dejte subscribe a to je prozatím všecko. Já se zatím loučím, další videjko bude co nevidět. Mějte se, ahoj.